večer, vítáme vás všechny tady v sále, na chodbě, ve dveřích, u baru, na malém sále, všude tady, kde jste po celém klubu, vítáme vás na letošním Valašském bále tady u nás v Zutří, který jako tradičně byl zahájený Pomonezou Krojovaný. Vítáme především, koho vítáme, tak jenom tak nahlížím, vítáme pana starostu, pana Lobu Vaculína. Dobrý večer. Vítáme všechny současné i bývalé členy souboru Fitnessky. Dobrý večer. Vítáme všechny naše příznivce, všechny naše kamarády, vítáme zástupce našich sponzorů, kterým taky částečně existuje, nebo z velké části existuje. A vítáme všechny naše přátelé soubory, všechny z různých souborů z celé republiky i z zahraničí, kteří na letošní bál přijdou. Já ještě nechám chvilku postát. Kdybyste náhodou, na každém stolečku máte program, kdybyste se náhodou o něho natolik rvali, že ho fakt nepřečtete, já vám jenom v rychlosti zmíním, teď po Poloneze bude následovat krátké vystoupení souboru Besky, který je Pančí Kardáše. Tak zhruba před 10. vystoupí náš zpřátelný soubor, náš velký host, zahraniční okénko. Potom kolem 10.